Ahoj, já vás všechny zdravím. Dneska tady máme nádherné autíčko Peugeot 5008. Je to bestseller v 7 místních SUV na tomto trhu. Je v tom opravdu spoustu místa. Má to automatickou 8-kvaltovou převodovku. A je to prostě francouzský elegán. Pojďte se podívat, jak se v tom jezdí a jaké je to nádherné auto. Jdeme na to!